Dneska se opět podíváme na Arm Wrestle Simulator, a.k.a. Simulator Páky. No a v minulém videjku jsme otevírali nějaký vajíčka, čekali jsme, že bude update v Arm Wrestlu, no a samozřejmě ten update byl. Taky jste viděli v minulém videjku, jak pro mě je těžký porazit tady toho Reaper Doka. No a já jsem hodně hrál za kamerou, a když říkám hodně, tak myslím fakt hodně, což můžete vidět i tady nade mnou, mám teďkon 269 B síly. No a když si sem teď naběhnu k Reaper Dokovi, dám fight a párkrát tady kliknu, tak jedet, easy. Dostali jsme eventový vajíčko, protože máme nový event, no a v novém eventu máme zase nový mega silný pety. Je tady 0,01% šance na tady tu Omegu Frost Dominuse, který má krát 7500 síly, pak je tady Frost Jellyfish a Frost Tiger, nová nejsilnější mytika z tady toho event vajíčka. No a já jsem samozřejmě hrál hodně za kamerou, takže jsem tady nafarmil nějaký tady ty Frost vajíčka. Každopádně ty Frost vajíčka, abych nemusel otevírat na videjku, tak jsem pootevíral samozřejmě za kamerou. No a teď, když se podíváme tady do inventáře, do mých petů, tak nejenom, že máme našeho prvního Omegu, a to je ten Tiger právě ještě z toho minulého eventu, ale máme tady spoustu těch Frost Tigerů, třeba je tady máme i jednu Void Mythiku, která má krát 330, což je silnější než náš nejsilnější pet. No a když si tady kliknu na Craft All, tak nám to vycraftilo hroznou raketu petu a myslím si, že můžu kliknout ještě jednou na Craft All. Tak, zase nám to něco pokraftilo a zase můžu kliknout na Craft All, už ne, ale teď když si dám Equip Best, no tak teďkon, tady máme Frost Elefanta Legendary Void krát 340, máme tady Frost Tigra Mythic Void krát 495 a máme tady tu Omegu krát 800, máme tady ještě tady tu naší Tetru, která nám dává Winner, což nám dává potom víc právě těch pohárků za to, že jsme vyhráli. No a taky jsem vám v minulém videíku ukazoval, jak je skoro nemožný porazit tady toho Final Boss. No a když si tady teď kliknu na autofight, dám tady Rogue AI a pomůžu tomu trošku v klikání, tak jsem schopnej tady toho bose porazit, docela bych řekl, že i docela v pohodičce. No a to znamená, že se konečně můžeme podívat do nové lokace tady v Arm Wrestlu, kterou samozřejmě si ukážeme, a jsem zvědavý, co tam všechno v té nové lokaci najdeme. Jinak můžeme tady nějaký pety hodit do Goldnu, ať se nám trošku sníží ty věci v inventáři. Můžeme tady třeba tady ty elefanty zkusit hodit do Goldnu, nevím, jestli nám to vyjde, ono to nepíše asi nic, takže asi to vyšlo. Pak tady máme třeba Frost elefanty, ty můžeme dát na 100% do Goldnu. Tady můžeme dát do Goldnu ještě třeba nějaký další pety, co třeba tady ta kytka, máme jednou, OK, tak ta třeba ne, ale co bychom tady mohli ještě hodit, co třeba tady tu kytku, tu máme 3x 60% a better luck next time, OK, nevyšlo to. Každopádně jsem ještě zjistil jednu věc, a to jsou tady ty traily, které vám přidávají hroznou raketu věcí, já jsem je vůbec nepoužíval, ale když se teď podíváte, tak mám nějakých 269 B síly. Když půjdu tady na ty traily a dám si tady třeba za 9,3 B, myslím si, že to můžu koupit, novou trailu, OK, nemůžu koupit, protože na ní nemám, ale za 375 M, tak mám rychlejší speed a mám větší totální sílu, takže už mám teď 303 B. No a my jdeme do další lokace a jsme v další lokaci, tady hned vidím Void Mašinu, předpokládám, že to bude podobný jako v Petsimu, že sem dáte 3 golden pety a budete je moc dát do Voidu, no jasně, a trvá to čas, OK, chápu, to je dobře udělaný, takže já když budu chtít dát tady toho elefanta do Voidu, tak mi to bude trvat 5 hodin. A nemůžu jich tam dát třeba víc, že bych to zrychlil. To asi nepůjde, co? Takže zkusíme tady dát tady toho elefanta Craftu Void a teď budeme 5 hodin muset čekat. Kolik jich se můžu dát? Můžu tady dát ještě toho Spidera, tady dalšího Spidera, tady Tetru. Počkej, já se můžu dát jako nekonečno petu. Aha, tak vypadá to, že jich se můžu dát fakt jakože nekonečno. Samozřejmě musí být v Goldnu, to je jasný. Ale jakmile je mám v Goldnu, tak to vypadá, že se můžu jich dát, dá se říct, nekonečno. Tady jinak máme nové věci na trénování, můžeme tady vzít už tu nejsilnější činku a teď nám to bude přidávat 8,9 milionů na jeden klik, no tak to je insane. Jsem zvědavý, jak budou silný tady ty bossové v tady ty lokaci. Tady máme vajíčka a uvidíme, jak jsou silný tady ty vajíčka, ale jsou mega drahý. My máme tak maximálně na tady to vajíčko, tak zkusíme ho otevřít. Jo, potřebuji víc pet storage. Já mám 108 petů ze 70, takže já bych potřeboval hodně zvětšit pet storage. Tady mám huge epic a ty můžu hodit teda taky do Goldnu, ne? Jestli se nepletu. Když dám Craft All, tak
tak to nepůjde, ale když je hodím do Goldnu, tak si myslím, že by to mělo jít, takže já se tady vrátím do Space Gymu. Škoda, že tady zatím nejsou žádný moc teleporty, to by bylo super. A tady teda půjdeme do Goldnu, no jasně, a tím si uděláme místo v inventáři. Já jsem koukal, že na začátku je index, který by nám měl dát další pet equip, to by se nám taky hodilo, protože máme pořád jenom na equipnutí 3 pety a to si myslím, že je extrémně málo. Teď tady trošku teda pročistíme ten náš inventář, uvidíme, co ještě můžeme pročistit, co třeba tady ten mák, ten nám asi taky nějak nepomůže, pak tady můžeme pročistit třeba tady Frostdoga jedno, či potřebujeme 20 petů pročistit, ty kráso, no tak to bude zajímavý, uvidíme, co teda asi smažem. Každopádně, když se podívám do indexu, nemůžu si tam navýšit pet equip, myslím, že index byl na začátku ve škole a tady máme index, můžu, potřebuji 50 petů objevit, abych si mohl dát další pet equip, ok, tady máme jinak nový limited vajíčko za jednu tu výhru, máme tady Super Angela, ty kráso, tak to je mega zajímavý, kolik tady toho je. Každopádně já jdu do té poslední lokace a jsem hrozně zvědavý, jestli tam dokážu někoho vůbec porazit. Jinak taky děkuju moc za všechny rady, které mi dáváte právě tady k Armwrestlu, fakt si to čtu a moc za ně děkuju. Zkusíme tady Kokonata porazit, potřebujeme na něj 2,4 trilionu a já myslím, že neporazíme ani mistra Kokonata. I když, ty kráso, no! Ještě trošku síly a myslím si, že bychom ho porazili. Nebo kdybychom použili jednoho takového kámoše, myslím si, že když ho zavolám, tak bychom to mohli porazit, takže hej Ferdo, pomůžeš mi tady s Kokonatem? Ok, zkusíme, jestli to dokážeme společně s Ferdou. A s Ferdou, ty kráso, myslím, že to dáme. Yes! S Ferdou jsme to dali. Dostal jsem 9 milionů těch trofejí, každopádně já si nemyslím, že by to bylo zas tak OP s ním tady teďkon fightin, myslím si, že se mi to vůbec nevyplatí. Pak tady máme Piráta, na toho ani neskouším a tady koukám nějaký Atlantis World, který za 3 týdny bude pryč. A co je tady v Atlantis Worldu? Počkej, já mám 0 síly tady, to je úplně nový svět. What? Počkej, to je úplně nový svět, to je něco jako omezený event. Takže tady si můžu vzít jenom tohle a tady můžu takhle trénovat. Aha, tak to je něco jako úplně omezený event to vypadá a vy trénujete asi jenom v tom eventu, mě by zajímalo, jak jsou tady teda silný peti, jestli se to vůbec vyplatí. Každopádně, aha, chápu, to je prostě omezený event, jenom na nějakou určitou dobu a vy tady potřebujete trénovat normálně biceps, potřebujete trénovat vlastně jako od začátku, chápu, no ukáž, jak jsou tady silný. 18,7 QA, ježiš, to ani nevím, co je za číslo. No tak ty asi úplně neporazíme, my se asi vrátíme jako k trénování normálně tam, kde jsme zvyklí. Takže tady asi něco potrénujeme. Každopádně máme tady 11 giftů, tak si poklejmujeme gifty, to musí být. Tak, máme všechno poklejmovaný. No a taky máme novou sezónu tady v Armwrestlu. No a když se podíváte tady do season, tak tady máme season 2. Koukal jsem, že je tady jenom 20 levelů a tady za 20 levelů je Lemonade Spirit. Já už jsem dokázal udělat 10 levelů, vůbec nevím, kde jsem to nabral. Stačí prostě plnit asi jenom tady ty questy a docela se to plní fakt dobře. Uvidíme, jak to půjde dál na dalších levelech. Potřebujeme tady 400 XP a když bych tady otevřel 500 vajíček, tak dostanu 300 pade. Takže plní se to dobře, uvidíme, jak dlouhá bude tady ten event a teď si tady vyklejmujeme Lucky. Všechny tady ty bonusy, ale jsem zvědavý na ty season vajíčka, co nám z toho padne. 3 season vajíčka a padlo nám Summer Guardian a Summer Axolotl a ještě jedno jsem otevřel. Jo, už jsem se dolekl, že jsem byl oskemovaný o to a ukáž, jak jsou ty peti silný. Škoda, že se tady nedá nějak vyhledávat, to doufám, že udělají. Škoda, že to nejde aspoň podle abecedy, nebo já vlastně ani nevím, podle čeho to je. Asi podle abecedy to bude. Summer má 300 pade, to je docela dobrý, tyjo. Když dám Craft All, tak se mi to vycraftí a když dám Equip Best. No jasně, Summer Guardian je nejlepší pet, který ho teď mám. Jinak mám na farmenu teda hrozně moc trofejí, takže asi bude důležitý udělat rebirty, takže já to tady po rebirtu, ať budu dostávat víc všeho. No a teďkon je potřeba teda trénovat, takže teď si tady dáme autotrain, dáme si nakl, no a teď už nám nezbývá nic jiného než trénovat, aby jsme se dostali do další lokace. A v updateu byla přidaná ještě nová lokace, ale ta je prej zatím brutálně zabugovaná, takže tu pravděpodobně budou asi ještě opravovat. Každopádně teďkon tady bude zbývá nic jiného než potrénovat a porazit tady ty bose. No a to uvidíte v dalším z videí právě z Armwrestlu. Děkuju moc za podporu tady u té série, jsem rád, že vás to baví.
Jsem rád, že na to koukáte, jsem rád za ty palce nahoru. Pokud jste tu nový, nezapojte rád odběr, nezapojte rád zvonec, ať jste prošvihnete. Zkontrolujte follow na Instagramu, Instagram je VarmyLP, odkaz máte když tak dole v popisku. V popisku máte taky odkaz na náš merch, je tam odkaz na Roboxový merch, je tam odkaz na Ozu, kdybyste něco kupovali na Oze, tak můžete zdarma mě tak podpořit přes ten odkaz v popisku. Děkuju moc za všechno, mrkněte se na ostatní videjka a vidíme se zase příště. Díky za všechno a čau čau!